Toto je aplikace Lékárnička, kde si můžete kontrolovat užívání léku. Tady si můžete například vybrat, jaký lék budete používat. Naskenujete si čárový kód. Aplikace okamžitě rozpozná typ léku. Toto je například penicilin. Pak se pokračuje výběrem intervalů. Může to být buď podle denní doby nebo hodinový interval, nebo konkrétní časy během dne. Oznámení může být buď notifikace na liště nebo budík. A po zadání léku vidíte všechny časy té dávky. Další dávky si můžete z menu vyvolat kdykoliv. A prohlédnete si, co vás čeká. Tu dávku můžete posunout klidně o půl hodiny dopředu nebo dozadu. Pak si můžete vyhledat nejbližší lékárnu. Nebo si můžete podívat do databáze léků. Zde si můžete stáhnout tu příbalový leták. To samé platí pro databáze generik. Takže vidíte vazbu, pro jaký základní generikum jsou nabídce jaké léky. A když vám přijde notifikace, tak stačí jenom zaškrtnout, které léky užíváte a označit hotovo. Tím pádem jsou tyto léky označené jako užité.